Hi there, my dear English hackers. Já jsem Market a v tomhle videu bych se s vámi ráda mrkla na to, jak je to se zápornými otázkami v angličtině. My v češtině používáme záporné otázky v jednom kuse. Ptáme se, nemáš pero? Nechceš zajít na oběd? Nemáš čas? Nemáš hlad? Jenže v angličtině je to se zápornými otázkami trošku jinak. A jelikož je to něco, na co se mě často ptáte, tak jsem se rozhodla o tom natočit video. Pojďme na to! Angličtina používá záporné otázky o dost méně často než čeština. My v češtině máme poněkud zvláštní zvyk ptát se zápornou otázkou, i když to vlastně myslíme kladně. Takže ptáme se, nemáš čas? Ale myslíme tím ve skutečnosti, máš čas? Ptáme se, nemáš hlad? Ale ve skutečnosti myslíme, máš hlad? Nebo nechceš jít domů? Ptáme se, chceš jít domů? No a právě v těchto případech, kdy se ptáme záporně, ale myslíme to kladně, tak tam by angličtina použila kladnou otázku. Takže ve většině případů, kdy v češtině říkáme nemáš hlad ve smyslu máš hlad, tam bychom použili v angličtině klasickou kladnou otázku. Pojďme si to ukázat na příkladech. Tak třeba nemáš hlad, by se řeklo are you hungry? Máš hlad v angličtině? Are you hungry? Když se ptáme nemáš pero? Do you have a pen? Do you have a pen? Nechceš jít domů? Do you want to go home? Do you want to go home? Nebo třeba nespíš? Takové to, když někoho otravujeme a nejde nám usnout. Nespíš? Tak se zeptáme, are you sleeping? Are you sleeping? Ptáme se kladně. A nebo nezavolal si mu, nevolal si mu? Did you call him? Did you call him? A nebo třeba otázka, would you help us? Nepomohl bys nám? Would you help us? Nebo třeba, could you smoke outside? Nemohl bys kouřit venku? Could you smoke outside? Takže pozor na to, většinu otázek, které v češtině řekneme záporně, bychom do angličtiny měli přeložit kladně. Co by se stalo, kdybychom tyto otázky, které jsme si teďka uvedli, řekli v záporu? A když bychom třeba řekli, aren't you hungry? Nebo don't you want to go home? Nebo wouldn't you help us? V tom případě totiž se mění význam té otázky. A dáváme tím najevo nějaké emoce. To znamená, že tyto otázky, tyto záporné anglické otázky, často vyjadřují nějakou kritiku, překvapení, podívení se nad něčím, šok, podráždění a podobně. A často to můžeme přeložit pomocí našeho českého copak. Tak třeba, aren't you hungry? Copak nemáš hlad? Čili divíme se. Ty nemáš hlad? Jak je to možné? Aren't you hungry? Nebo don't you want to go home? Co pak ty nechceš jít domů? Teď už jsou 3 hodiny ráno. Don't you want to go home? Nebo třeba ta věta wouldn't you help us? Co pak nám nepomůžeš? Co pak bys nám nepomohl? Tady je to třeba podráždění. Wouldn't you help us? A nebo třeba couldn't you smoke outside? Vadí mi, že někdo mi kouří třeba v bytě a tak se na něj obořím a řeknu, co pak byste nemohli jít kouřit ven? Couldn't you smoke outside? A nebo třeba didn't you call him? Co pak ty jsi mu nevolal? Vždyť jsme se přece domluvili, že mu zavoláš. Didn't you call him? A nebo třeba aren't you sleeping? Co pak ty nespíš? Jak to, že nespíš? A třeba o malém dítěti, které si o půlnoci ještě hraje třeba hry. Aren't you sleeping? Takže tyto otázky, a mimochodem v tomhle videu se budeme zabývat jenom otázkami zjišťovacími, to znamená otázky, na které lze odpovědět ano nebo ne. Tyto otázky v záporu v angličtině vyjadřují nějaké emoce, čili jsou nějak citově zabarvené. Když si to tedy porovnáme, are you hungry? Nemáš hlad? Ptáme se, jestli dotyčný chce jíst. Kdežto? Ta záporná otázka v angličtině je nějak citově zabarvená. Aren't you hungry? Co pak ty nemáš hlad?
Čili divíme se, nebo jsme podráždění, nebo nás to překvapilo a podobně. Takže tady je dost významný rozdíl mezi češtinou a angličtinou. Těmi zápornými otázkami můžeme třeba vyjádřit podivení. Don't you drink coffee? Co pak ty nepiješ kávu? Všichni pijou kávu. Don't you drink coffee? Nebo třeba podráždění. Haven't they finished yet? Co pak oni to ještě nedokončili? Toto jako ještě nedokončili? Haven't they finished yet? Nebo třeba kritiku. Can't you do better? Co pak to líp neumíš? Can't you do better? A nebo třeba podivení, překvapení. Shouldn't you be at work? Neměl bys být náhodou v práci? Třeba přišla jsem dřív z práce já a čekám, že můj partner tam třeba nebude, že už je dávno na své večerní noční směně, jenže on je pořád doma. Shouldn't you be at work? Neměl bys být v práci? Takže pozor na to. Ty záporné otázky vyjadřují nějaké emoce, jsou nějak citově zabarvené. Také je často používáme, když se o něčem ujišťujeme. To znamená, že my tušíme, že něco je pravda, myslíme si, že je to pravda, nebo to víme, ale použijeme zápornou otázku, abychom se nějak ujistili. Tak třeba, isn't Mark a vegetarian? Není Mark náhodou vegetarian? Já si myslím, že je, ale raději použiju zápornou otázku, abych se ujistila. Abych třeba neuvařila k obědu maso a on to potom nejedl. Isn't Mark a vegetarian? Není Mark vegetarian? Tady se to shoduje ku podivu s češtinou. Tady bychom taky v češtině použili zápornou otázku. Nebo třeba didn't she quit her job last week? Neodešla ona minulý týden z práce? Něco jsem zaslechla, ale nejsem si úplně jistá, jestli je to pravda. Tak se zeptám zápornou otázkou. Didn't she quit her job last week? Nebo třeba hasn't she been to Australia? Nebyla ona náhodou v Austrálii? Nebyla ona v Austrálii? Hasn't she been to Australia? Já si myslím, že ano, ale raději se ujišťu. Hasn't she been to Australia? Nebo třeba isn't that your English teacher? Vidím někoho na ulici, vypadá to jako tvůj učitel angličtiny. A tak na to poukážu a zeptám se, není to náhodou tvůj učitel angličtiny? Isn't that your English teacher? Čili ujišťujeme se, nejsme si něčím úplně jistí, nebo je to něco, co sice víme, ale nechceme to říct přímo? Tady bychom použili také zápornou otázku. No a nakonec ty záporné otázky se často používají jako forma small talku. Čili takové to povídání si o ničem. Chci zahájit s někým rozhovor a tak se zeptám na počasí. Zeptám se na něco, co v podstatě nechci vědět, chci tím jenom zahájit rozhovor. Čekám, že ten dotyčný bude souhlasit a začneme se bavit o něčem zajímavějším. Čili je to způsob, jak zahájit rozhovor. Tak třeba isn't it a beautiful day? Není dneska krásný den? Já čekám, že ten dotyčný řekne ano, ano, je, jak se máte, nebo co děláte. Takže isn't it a beautiful day? Neptám se, jestli je krásný den, chci jenom zahájit rozhovor. To stejné, třeba si představte dva lidi, kteří jsou na nějaké večeři, mají rande a teď nastalo takové trapné ticho, tak třeba ten muž řekne don't you love this restaurant? Taky se ti tahle restaurace líbí? Don't you love this restaurant? On ani tak nechce vědět, jestli se té ženě ta restaurace líbí nebo ne. Zkrátka chce jenom rozproudit rozhovor. Don't you love this restaurant? Takže takto se používají zjišťovací otázky, otázky, na které lze odpovědět ano nebo ne, v záporu v angličtině. Jsou nějak citově zabarvené, ujišťujeme se jimi, nebo je používáme k zahájení rozhovoru. A v takových těch třeba trapných situacích, kdy je ticho a nám se to nelíbí. Takže když to porovnáme s těmi českými zápornými otázkami, české záporné otázky se ptají na informaci. Ty bychom do češtiny často a přeložili jako kladné. Tak jo, já doufám, že použití těch záporných otázek v angličtině už dává smysl. Pokud byste chtěli podobné video, které se zaměří na otázky doplňovací, čili otázky, na které nelze odpovědět ano nebo ne, otázky, které začínají slovy jako jak, kde, co, proč.
Jak je to s nimi v záporu, tak mi dejte vědět dolů do komentářů. Tady dole pod videem zase najdete článek, ve kterém je tohle všechno vypsané i s mnohem více příklady. A také vám slovní zásobu z tohoto videa nahraju na Memrise, kde se ji můžete učit a ukládat si ji do dlouhodobé paměti. Já vám moc děkuji za sledování a přeji vám všem krásný den. Učte se anglicky efektivně a zábavně a já se s vámi uvidím příští týden. Bye bye!